Zdravím vás lidičky, dneska u seedu, který je zimní, ne? Zdravím vás lidičky, dneska vám představím seed zimního biomu, který je úplně fakt dobrý, jednoduchý, krátký, můžete si ho normálně nastavit. Věřte, že jsem to zkoušel za mikrofonem, jak můžete vidět, Maser.cz, tady mám svoji postavičku, za kterou hraju Minecraftu. Nebudu zdržovat, jdeme na to. Vytvoříme si, já si to pojmenuju zimní biom, doufám, že to... Zkoušel jsem to 4x, tak se nic snad nestane. A nebo prostě zima. Tak. Dáme si Advance. Zadáme si seed 1, 3, 4, 7, 8. Samozřejmě, že tam bude hodně hor a všeho možného, jo. Survival. A jdeme na to. Taky používám texture pack. Faithful. Jo, jak můžete vidět, všechno se zdárně podařilo, pokud vás nebaví džungle a takový. Proč netočím? Teď mám poslední dobou hodně lítání a všeho. Jo, tady, když půjdu na pravou stranu, jestli si to pamatuju, tak by měly být hory. Já to vezmu takhle nějak. Jo, tady už se to rýsuje. Je to docela hezký biom. Takže pokud budete chtít něco splnit jinak, jak můžete vidět, točím to na 15. V 15 už máte redstone. Vlastně ve 14 byl taky, ale chtěl jsem říct redstoneové věci, redstoneové zařízení. Můžete dělat výtahy a všelijaký, jo. Přemýšlel jsem, že bych začal točit v tomhletom. Pak bych v tomhletom biomu jakoby menší sérii. Jo, je toho dost. Mohl jsem se samozřejmě proletět. Neskoumal jsem to moc zdaleka, jestli je to vůbec potřeba. Takže jestli se vám tento seed líbí, dejte klidně like, nebo nemusíte dávat. Hlavně shlédnutí. A zase příště. Možná, že z toho vyleze něco. V zimním biomu jsem nikdy nestavěl. Takže čau a mějte se. Zase příště u něčeho jiného.